Dobrý den, jmenuji se Milan Horáček a společně s tátou hospodaříme v Rakvicích na Břeclavsku na 350 hektarech orné půdy. V minulém roce jsme si společně s tátou pořídili axiální mlátičku Case 5140. V předchozích letech jsme využívali sklizňových slizeb, ale pro úsporu nákladů jsme se rozhodli zakoupit kombajn Axial Flow. Pro sklizací mlátičku Axial Flow jsme se rozhodli z důvodu šetrnosti k zrnu, separace a jednoduchosti nastavení. A protože v téhle velikostní kategorii je to jediná malá mlátička s rotorem. Jedním z hlavních důvodů je také větší počet hektarů kukuřice, ve které je osvědčen rotor. O Axial Flow se nesoufámí, že drží slámu, ale já s tím nemám vůbec problém. Slámu nechávám kamarádovi a tento rysuje 40 let starým listem. Velkou výhodou kombajnu je i rychlá výměna košů a ranní údržba zabere zhruba 45 minut s foukáním a mazáním. Mazání mi trvá jen pár minut z důvodu malého počtu mazacích míst. Kombajn jsme zakoupili od firmy HM Hodonín, který mi kombajn servisuje a jsme s nimi velice spokojeni.